Jsi modní návrhářka, co by podle tebe modnímu návrháři nemělo chybět? Tak myslím si, že by mu nemělo chybět především pracovitost a píle. A potom zdravé sebevědomí, samozřejmě s pokorou. A taky jako víra v to, co dělá a chci za svým snem. Mě už někdy od střední školy mě jako nejvíc inspirovali japonští návrháři a je tomu tak doteď. Ale vlastně jakoby tím spouštěčem byli vlastně lidé, kteří mě jako inspirují celý život, ať už z jakéhokoliv odvětví. Jsou to lidé, kteří si jdou za svým snem a prostě jsou cílevědomí. Když člověk dělá věc na zakázku, tak obléká přímo jednu danou osobu, ale rozhodně to není méně zajímavé. Je to naopak hodně příjemná práce, protože máš vlastně tu čest oblést osobnost, pochopit ji a vlastně vyjádřit do oděvu. Je to fajn. Já sama jako ráda oblékám obě pohlaví, ale myslím si, že se třeba může zdát, že žena chápe lépe ženu, naopak muž muže, ale naopak také třeba to nemusí být pravidlem a zase třeba muž může na té ženě vidět to, co žena na ní neuvidí. Že to je fakt hodně individuální, kdo to jak cítí.